to docela romantické. Hned zítra spravím stožárovou plachtu. Tato loď není poháněna plachtou, nýbrž šroubem. Tvoje loď nemá plachtu, synovče? Hned zítra je třeba koupit stožárovou plachtu. Stožár se jmenuje předmět, na který při slavnostních příležitostech stoupá vlajka. To, na co stoupá plachta, se jmenuje stěžeň. Na této lodi nemá plachta, na co stoupat. Tato loď nemá stěžeň. A to je pravda. Ale už je hrozně pozdě. Já jsem k smrti unavená. Půjdeme si lehnout. Dobrou noc.